Ahoj a vítám vás u antického dobrodružství. A dámy a pánové, dneska máme finále Rom 2 Total War turnaje, kde, samozřejmě pořádaném na mém Discordu, kde se v žlutých barvách, nebo spíš, no mluvím, tady už to není Alfatilovi, v žlutém ohraničení za Kartágo postaví slovenská, trošku replay laguje, zajímavé, tak to stejně stopnem, kde za Kartágo bude hrát pan Kloko a proti němuž jeho druhý finálový soupeř je pan Šaros, který koukám hraje za Kuš a tento národ nevidíme moc často. Když půjdeme představit jednotlivé armády, myslím, že to můžeme dát na zpomalený režim. Vepředu máme Barské Slingers, dvakrát, třikrát a jednou krátké střelce, přední linie jsou mixovaný. Afričtí pikeníři, libyjská pěchota, velmi těžká, ale abych ji spíš řadil do těžké kontaktní pěchoty. Afričtí pikeníři za nima, námezní samiští válečníci, libyjská pěchota, pikeníři, libyjská pěchota, pikeníři, libyjská pěchota, libyjská pěchota, libyjská pěchota. Vzadu máme velitelovou osobní stráž, tím pádem nevím, který z nich je velitel. Asi tenhle ten, podle tady toho chocholu na hlavně, když koukám, že ne, tenhle ten to bude. Ten má jiný, podle mě. No nicméně, za nima je žolnéřská kampaňská jízda, velice brutální. A za nima oblíbený sloní, řekněme afričtí váleční sloní, který Kartaginci i v reálu velice rádi a často používali. Proti ním královští kuští lučišníci, čtyřnásobě zastoupení, velice silná síla. Za nima kušská královská jízda, obrněný válečníci se šoteli, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Levé křídlo opakem toho druhého a dvakrát čirmiž v záloze a ještě jednou kuská královská kavalérie, takže to je, co jsou obě naše bojující kavaléry na obou stranách. Otázkou je, kdo vyhraje tento krvavý souboj, řekněme, na jakou stranu se přikloní válečná štěstěna. Uvidíme. Jak vidíme, Šaros zatím mnohem víc agresivnější a stoupnu si těsně před ostřel, koukneme, že tady tyhle ty dlouhé luky, které právě mají tyhle ty královští lučišníci, tak budou velkým problémem právě pro Kloka, který šel více do prakovníků, který dávají mnohem víc, řekněme, který mají mnohem víc munice. Uvidíme, jak to dopadne. Máme tu první šípy, které vlastně jsou vystřeleny na kartaginské pozice a oni jim vracejí taktéž šípy a taktéž i kousek kamínku. Doufám, že ty kratší střelci už jsou na 55, tady musím uznat, že oproti 12-12 ten střelecký souboj probíhá extrémní kvůli, to jsou dvě salvy a už jsme tady na čtvrtce z původního stavu, že Kloko vidí, že ten střelecký souboj nejde momentálně v jeho prospěch a už se svojí bojovou pěchotou přibližuje. Tady koukám, je nějaký, řekněme, koukám, že Kartaginci mají mnohem více pěchoty. Takže máme to aktivovanou i schopnost quick reload, rychle dobíjení. V tuto chvíli bych Šarosem možná doporučil se stáhnout, protože vyhrává kavalerní střelecký souboj, když momentálně už i jedni kralští lučišníci ustupují, za což z toho Kartágu neustoupili ani jen. Je teda pravda, že tady to o toho nemají daleko. Tak, ale máme tu nicméně, každopádně asi se půjde do toho, půjde se do tvrdého, nelíto z té steči, kde afričtí pikiníři už jsou připravení. Vím, že přece jenom ty barbarský slingers asi budou o trošku víc brutálnější než právě královští kuští lučišníci, ale uvidíme, jak ten daný souboj bude víceméně probíhat. Máme tu už pěknou salvu, že řekněme, oštěpu. Jsem zvědavý, jak ten samostatný souboj bude probíhat, protože podle mě válečníci se šotely by měli vyhrávat, ale takhle ty píky budou docela dost dominantní vůči
právě jako rusijské pěchota, která se momentálně stahuje. Máme tu slony, který útočí na, řekněme, na Šarsovo pravé křídlo, Klokovo levém. Koukám, že tady máme velkou koncentraci Klokového útoku, nebo Klokových jednotek, tady máme dokonce tři, hned tři jízdy zaseknete v kampaňské jízdě jední libyjské pěchotě. A jedních námi z nich se myslí, tak tenhle tady by se odsud měl Šaros okamžitě stáhnout. Pěchota je tady zafixovaná. Ale koukám, že ten souboj válečníci se šuteli, že prohrávají, že kuž prohrává ten souboj, a se má ty lučišníky. A potom tady máme nechráněný slony. Tady by to chtělo zničit lučišníkama. Ale myslím, že to je to, o co se snaží. Ten souboj, ten bude klíčový, pokud to tady prohraje právě kůž, tak to bude hodně zlý. Ale koukám, že ty obrněné válečníci se šoteli začnou, řekněme, se velice rychle probodávat přes tu libyjskou pěchotu. To je jako, řekněme, středová linie se nám trošku rozpadla, máme tu hodně takových zmatečných soubojů, ale díky, ale to, řekněme, to favorizuje kůž, která může, řekněme, vpadnout do boku těm pikenýrům. Klokoj je nucen stáhnout své bojové slony. A až tolik to nevadí, protože jeho libyjská pěchota se a samiští válečníci se naprosto drtivě prokousávají přes ty šermíře, takže více mi to vypadá, že Kloko na svém levém křídle, že se mu podaří prolomit. A to by mohlo, říkáme, to by mohlo zasadit tvrdou ránu právě pro Šarose, který, řekněme, ten střed víceméně možná ji ovládne, ale tím, že bude útočit třeba jednotkama zapředu na pajku, tak tím si moc nepomůže. Tohle není nejlepší, ty jednotky mi takhle v zástupu, uvidíme. My se takhle zablublí, máme tu první výstřel, nic neudělal. Tak to je drtivá, oni jsou zablublí, oni nebudou střelat tak moc v sobě. Už jsou v tom, už jsou v Berserkeru, ale ještě stále žijou. Teď co ten kavalní souboj, ten bude probíhat ještě dlouho, ale víceméně pomalu. A koukám, že tady už máme tyhle ty obrněný válečníky se šotely, tak ty možná, řekněme, zvrácají ten souboj. Zatímco na středu momentálně se asi vypadá, že kuši se daří, no i když koukám, že tady je to vyrovnané. Řekněme, levé křídlo víceméně už padlo v kartaginský prospěch. Střed, řekněme, kuše se drží jen tak. Tenhle souboj bude, ten bude rozhodující. Pokud se toto ještě kuši podaří, řekněme, vyhrát, tak je ještě naděje na vítězství, jinak momentálně Kartágo. No i když koukám, ale Kartágo tady pomalu, ale jistě prohrává tenhle souboj sloní, zatím se nedaří efektivně použít. Dokonce tu máme i napadnuté střelce, takže pozor, střed se pomalu, ale jistě, řekněme, zvrací pro kuš. Tohle by nemuselo dopadnout právě pro Kartagince nejlíp. Sloni už jsou zpátky v kontrole Kloka, takže to bude dovolím si to říct, rozhodující faktor. Píky momentálně v tuto chvíli nemoc favorizovaný. Ty vážně se šuteli by je měli rozkrájet. Kromě souboje ještě stále drží, ale kartaginský generál už je, řekněme, už je nucen vytasit svůj vlastní meč, nebo nevím tenkrát, jestli měli něco jiného než meč. To se přiznám, že nevím, ale nicméně prostě svoji zbraň a momentálně už není na bojišti, nevím, jestli umřel. Napadení stýlu, napadení... Velitel zemřel, ano, velitel zemřel, takže v tuto chvíli umírá kartaginský velitel, což vidíme, že se pomalu na některých jednotkách právě podepisuje na jejich morálce, za to, že to kusický ještě žije, ale řekněme, nemá úplně od toho nejdál, aby, řekněme, následoval do pekel právě toho kartaginského. Nakonec se Klokovi se pomalu daří, řekněme, přebrat právě tu kontrolu nad středem bojiště a i kontrolu nad levou částí bojiště. A bojím se, že i když tady teda nakonec tahle ta libyjská pěchota padne pod obrněnými válečníky se šotely, tak tady není tolik. Není, řekněme, hlavně není, co by zastavilo slony. Máme tu krásný útok od generála. Máme tu jízdu, která by se měla, řekněme, postarat o střelce. Ale ty sloni budou rozhodující. Myslím, že v tuto chvíli Kloko začíná mít definitivní převahu.
Ano, na středu už vytlačuje poslední, ano, tohle vypadá hodně dobře. Dámy a pánové, myslím, že v tuto chvíli můžu prohlásit, že po krvavé bitvě, musím uznat, naprosto krvavá plná zvratu, tak to vypadá, že Kloko si urve vítězství v Rom 2 Total War turnaji. Máme to ještě poslední nějaký zbytky odporu od kusický královské jízdy, ale už je to jenom labutí píseň. Ano, už to jenom labutí poslední nějaký kely, co se snažili, řekněme, nahantit. Drahé vítězství, dámy a pánové, budu se opakovat, máme konec přehrávání, máme tu závěrečné statistiky. Tak, co se toho týče. Nicméně teda gratuluju Klokovi, který je vítězem celého turnaje. Samozřejmě Šaros ukázal, řekněme, že je mu obstojným soupeřem a obroval si pro sebe druhé místo, což je velice pěkné. Co se týče Klokovi killů, tak generál nic moc, i kampánská je 49 nic moc, sloní 221, velice pěkné, ale když si všimnete, nestratili ani muže. Střelci 111, ale jinak nic moc. Pikeníři 77-64, ale na píky, tyhle ty dvě nic moc, ale ty píky nemají zase až tak zlý kely na to, že je to len bitva. Libijská pěchota 214 kilů, velice pěkné, 92-91 je takový průměr. A tady máme 156 kilů na námezních samických válečnicích. A to je všechno za Kartágo, zatímco na druhé straně 127 kg na jízdě. Lučišnici jenom 67, nic moc, na to, že to jsou královští. 229 kg, velice pěkný výsledek na obraněných válečnicích se šoteli. Ostatní, řekněme, ty válečníci se šoteli tak po stovkách, 22 nic moc. A tady 16 a 8 na šermířích. Takže tímto prohlašu Rom 2 Total War turnaj za ukončení. A zase nějakého jiného antického dobrodružství. Zatím ahoj.